Zdechni. Cože? Jo, ty. Co, kdo je zase nepřemožitelný, prosím tě? Žijte, ty jo, že jsi mě rozsekal už. Jak se to říká, znovu a lépe. To se vsákne. Au. To nemyslí vážně to bylo. Já nechci. Jo. To v pí... není. To dokáže. Asi jo. Vidíme, když tak si to načtu. Ja. Aha, no tak nic ne. Já jsem čurák. No já se poseru. Jsem si to nerví. Počkej, chlape. Jo, mám to dobře. No. Ty vole. Výborně. Chci ven. Tady byl policajt. No já vlastně. My si to uložíme. Tady spadneme. Revolver. Já. Tady to je. Jak jsme to našli. Tam je si hápečka. Tam je si životy. No tak jo. Jdem, ať se z toho poserem. Bum, a jdeme do... To už zase dest. Co je zase? Já 3krát spadnu na to samé místo. No ty, pro změnu, výborně. Revolver. Já už to nemám jí. Jo, to je. Když se jaká trefili poslepu.
Jestli tam spadnu, tak se tam poseru už. To už fakt jako nejde tohle. Ne. Ty vole. Ty vole. Bum. Jeď. Ne. Uj. Dobrý, kamaráde, dobrý. Freemer, skoč. Aha. Čímkou. Tak. Teď to zase bude oddychovka určitě. Co chce? Výborně. Výborně, stačí. Uložíme, kdo nás čeká nějaká směrná věc, žádná. Co to kurva je? Ne, zdechni. Ty vole. Do piči. Já se tě nebojím. To víš jo. Tohle asi neklapne, no. To je asi... Co je tohle za hru? Ale to chápeš to? Já teďka zabiju saň a dostanu to další potvoru. No, jsem bez munice. Točíme, to dostalo ráno od elektrikáře, tu máš do hlavy. Tebe zabijem, to teďka... Au. Bum. Au. Ty hogo, to nejde hrát. Já něco zabiju hnedka, to tam je pak znovu. Ty zase chytrák rádiovi. Tebe něco žere, kamaráde, vy? Ty máš jako. Co je zase? Jak zase? Podívej se. Děkuji. No je to? No to, že hra Half-Life? To tohle sklapeš na pohodu. Tak já mám nějaký furt. A strašně. Mají tam produkty za 3 koruny, myslím, a řecký jogurt. Jasně, do peny. Ne. Ty vole. Já jsem si jdem do kompu Countra. No, to si tam je Half-Life, místo Countra, to je Counter píčevina, to máš prostě vole. Ale není. Tady máš aspoň nějaký příběh a můžu to hrát online. No a zase, jestli se tam budeme někdo střílet. No tak jak jinak. Když najdeme třetího, tak můžeme střílet mi do něho. Nebo mě 2 do mě. Máte ji sečeno. No, ani ne. Ale jako zabiju. Bum. Co si to schytal? No zase v Countru jsem to vždycky přežila. No ohromně, tam tě budou killy boti už. Countru, jo. Jo. Countru se tě dává. Protože jsem se nechával.